vítáme vás u prvního dílu našeho podcastu, kde se budeme zabývat tématem, čím se řídit při výběru plastových oken. Máme tady pozvaného hosta, kolegu z firmy Rehau, Marka Škrobáčka. Marek je z oddělení okenních a fasádních systémů a těším se na rozhovor s ním. Vítej, Marku. Děkuji, Petro, a děkuji za pozvání. Tak máme tady první otázku. Marku, proč patří plastová okna vlastně mezi nejprodávanější? Tak jeden určitě z hodnotících kritérií je jejich velice příznivá cena, ale nemusí to být ten hlavní faktor, nemusí být cena vždy podstatná. Určitě je to jsou to jejich výborně teplně izolační vlastnosti, potom stálobarevnost a snadná údržba, kdy vám stačí to okno jednou za rok promazat a potom, co se týče nějakého běžného znečištění, tak použít nějaký slabý roztok čistícího neabrazivního prostředku a měkký hadřík. Rehau v tomto ohledu vyvinulo speciální povrch HDF, což je zkrátka High Definition Finishing. Je to takzvaně čistý, uzavřený hygienický povrch bez porů. Díky němu se vám ty okna ještě budou snadněji čistit, mít a odpuzují nečistoty a vydrží vlastně déle čistá. V neposlední řadě je to i jejich technická a morální životnost, která se pohybuje okolo 30 let. Není to tak, že to okno po 30 letech by se rozpadlo. Ten plastový profil jako takový má životnost daleko větší. Dají se vyměnit díly těsnění, díly kování, dá se měnit zasklení, ale v takovém dlouhém časovém horizontu ten vývoj těch oken a ty technologie jdou tak dopředu, že ty okna za 30 let budou mít daleko lepší vlastnosti a vám se to vlastně vyplatí to okno vyměnit a budete je chtít vyměnit po těch 30 letech. Podle čeho se dají posoudit tepelně izolační vlastnosti oken? Je to počet komor anebo počet zasklení? Počet komor je takový už přežitek z počátku 90. let, kdy ty okna nebo ty profilové systémy měly daleko nižší stavební hloubky. Důležitá je hodnota součinitele prostupu tepla celým rámem. Potom také, co se týče skla, tak hodnota součinitele prostupu tepla celým sklem a lineární součinitel prostupu tepla mezi skelním rámečkem, který vlastně ty určité tabule skla pojí. A všechny tyto tři hodnoty, když se sečtou dohromady, tak vlastně určují součinitel prostupu tepla celým oknem. Teplně technická norma dnes udává minimální požadavek na součinitel prostupu tepla oknem 1,2 W na metr čtverečních Kelvina. Moderní okna a okna, která jsou vhodná do pasivních domů, dosahují až hodnot součinitele prostupu tepla 0,6 W na metr čtverečních Kelvina. Takže důležitá hodnota je ten celkový součinitel prostupu tepla tím oknem. A kde všechny tyto informace mohu najít? Tyto informace uvádějí výrobci oken na svých webových stránkách, v katalozích a v technických listech, takže jsou snadno dohledatelné. Někteří výrobci mluví o třídách okenních profilů A, B a C. Co nám vlastně toto označení říká? Ty třídy profilů A, B, C jsou také určitý už přežitek z těch 90. let, kdy ty konstrukční hloubky profilu byly 60 mm a nižší. Tím pádem dřív byly nutné silnější stěny, bylo to hlavně z důvodu praskání svárů v rozích. Jinak ty třídy už dnes nejsou na definování nějakých kvalitativních rozdílů, spíš na širokou škálu možností a provedení a variant těch profilových systémů, protože dnes se ty stavební hloubky profilů pohybují okolo 80 mm, což jsou třeba naše profilové systémy Synego nebo Geneo a teďka nový profilový systém Artevo, ke kterému se určitě dostaneme. A vlastně renomovaný výrobce profilového systému je dnes schopný vyvinout konstrukci toho profilu tak, aby zachoval všechny ty vlastnosti okna jako takové i při daleko tenčí stěně. Takže důležité jsou spíš celkové vlastnosti toho výrobku jako takové, což jsou mechanické vlastnosti a součinitel prostupu tepla tím oknem.
A jaký je rozdíl mezi klasickým plastovým oknem a oknem vyrobeným z kompozitního materiálu? Co je to vlastně ten kompozitní materiál, který je často skloňovaný právě s rehou? Dříve vlastně nebyla možná plastová okna mít v nějakých větších formátech. Nebylo možno dosahovat velkoformátových rozměrů, proto se společnost Rehau v roce 2008 rozhodla ve spolupráci s leteckým automobilovým průmyslem, že vyvine kompozitní materiál. Je to vlastně směs PVC a skelných vláken. Nazýváme ten materiál Raufi Pro. Díky těm skelným vláknům se zvýšila pevnost, torzní tuhost a tvarová stálost, což znamená, že jsme pak díky tomu byli schopni dosahovat opravdu velkých rozměrů těch plastových oken, které se přibližovaly až hliníkovým oknům, které jsou dominantní v tomto ohledu v těch velkoformátových prvcích, ale podařilo se nám zachovat stejné nebo respektive lepší tepelně izolační vlastnosti, který má ten plast jako takový oproti hliníku. A s pokračujícím trendem těch velkoformátových oken v roce 2018 jsme dále vyvíjeli ten kompozitní materiál a podařilo se nám do něho přidat až o 57% větší podíl těch skelných vláken. Nazvali jsme ho Raufi Pro X. A v dnešní době jsme s tímto materiálem schopni dosahovat opravdu velkých prvků až od podlahy ke stropu s rozměrem křídel do nějakých 2,8 metrů. Jak jsi už zmínil, máme tady nový profilový systém Artevo. Můžeš nám ho trochu přiblížit? Artevo jako nový profilový systém je vlastně pokračování úspěšného příběhu kompozitního materiálu Raufi Pro X. Je to systém, který jsme vyvinuli na základě požadavků trhu od koncových zákazníků, od architektů, od projektantů na úzké čisté linie, na rovné tvary, takzvaně na kubický design s nízkými přesahy. Ty nízké přesahy nám umožňují více plochy skla, tím pádem více světla do interiéru. Díky tomu, že je to zas kompozitní materiál, tak jsme schopni pokračovat v těch velkoformátových rozměrech, které jsou tak vlastně žádané u dnešních moderních novostaveb. Dokonce v tom daném kompozitním profilu vy vůbec nepotřebujete, nebo zákazník nepotřebuje ocelovou výstuhu, která je tak běžná nebo nutná u standardního PVC. Může tam mít prázdnou komoru místo toho armování a tím pádem to okno je lehčí, snáze se ovládá, anebo se tam místo toho ocelového armování dá vložit nová technologie, takzvaně low-E folie. Mm-hmm. Ještě než se dostaneme k low-E folii, měli bychom jenom doplnit, že Artevo je nový profilový systém, který vstoupil v letošním roce na trh. A teď, jestli teda nám můžeš přiblížit, co to je vlastně ta low-E folie. Low-E folie je inovativní folie, která je integrovaná, je vložená dovnitř buď do rámu nebo do křídla. Označení E ve slově low-E znamená emisivitu. Je to vlastně schopnost materiálu odrážet teplo nebo teplné záření. Takže díky té low-E folii se tolik neochlazuje profil a až o 95% tepla se vrací zpátky směrem dovnitř do toho profilu, do interiéru, takže jsme schopni dosáhnout vynikajícých teplně izolačních vlastností. Součinitel prostupu tepla rámem je až 0,81 W na metr čtverečních Kelvina, což je opravdu výborná hodnota. Děkuji. Velkoformátová okna a HS portály, případně postupně sklopné systémy jsou v současné době velmi populární. Ale jsou nějaká úskalí těchto systémů? Určitě velké prvky jsou konstrukčně daleko náročnější, jsou technologicky náročnější. Laicky řečeno, v podstatě nesmí tam docházet k žádným průhybům, nesmí se kroutit. HS portály nebo zdvižně posuvné systémy tyto velké prvky umožňují. U opravdu velkých rozměrů ten samotný výrobek může vážit až 400 kg. Tam pak je určité úskalí, že může docházet k trošku těžší manipulaci, protože jsou opravdu velké, těžké křídla, takže těžší manipulaci zvláště u dětí. Dá se to doplnit
motorickým nebo pohonem, elektrickým pohonem, kdy vám pomáhá ten pohon, za vás to křídlo otevře, zavře, ale zase to otvírání daleko pomalejší, takže když jsou nějaké nárazové deště, nárazový vítr, tak vy ten prvek potřebujete rychle zavřít. Další věc je taková, že dnes jsou velice oblíbené tmavé barvy. Tmavé barvy jsou docela termicky namáhané na těch jižních stranách, takže to může být taky určitý problém, což znamená, že nic by se nemělo přehánět na úkor užitkovosti a životnosti toho výrobku do úplně nějakých extrémních maximálních rozměrů. Pak tu máme ještě téma, což je design, což zajímá především nás ženy. Můžeš nám přiblížit, jaké máme možnosti designu u plastových oken? Design je určitě velice důležitý a plastová okna si myslím, že v tomto ohledu mají opravdu bezkonkurenční nabídku barev designu. Jedná se až o 400 barevných kombinací. My máme vlastně řady Kaleido Color, kdy v té řadě jsou různé designové folie. Ty folie můžete kombinovat, nebo může zákazník kombinovat jinou barvu z interiéru, jinou barvu z exteriéru. Dále se ty profily dají ošetřit práškovým lakováním, nalakovat v různých odstínech dle vzorníku RAL. Potom máme speciální řadu Kaleido Wood Deck, což jsou vlastně takové plastické 3D dekory, které věrně imitují vzhled dřevěných oken nejenom na pohled, ale i na dotek. A potom v neposlední řadě je možnost i to okno obložit hliníkovou obložkou, lakovanou a dosáhnout tak vzhled hliníkového okna. Což si troufám říct, že v podstatě takový výběr barev a možností jiný materiál nenabízí a ten samotný design by se měl samozřejmě přizpůsobovat té architektuře toho konkrétního objektu, kde to okno bude umístěné. Marku, a co ještě zajímá zákazníky na vlastnostech okna? Dnes se staví v rušných aglomeracích, v podstatě zhušťuje se ta intenzita toho provozu, což znamená, že určitě zajímá i hlukový útlum. Například s naším novým profilovým systémem Artevo jsme schopni dosáhnout hlukového útlumu až 48 decibelů. Další věc, která zákazníky může zajímat, je bezpečnost. Ty plastové okna můžou mít různé bezpečnostní třídy. V podstatě se to dělí na RC1, RC2, RC3. To jsou 3 typy těch bezpečnostních tříd. Zjednodušeně řečeno, čím ta třída je vyšší, tak tímto okno má větší úroveň zabezpečení a je obtížnější se přes něj dostat do toho interiéru. Takže určitě jsou to i bezpečnost, je to i bezpečnost. Ještě by nás zajímalo, proč se vlastně okna rosí a dá se tomu nějak zabránit? V 90% případů je to vlhkost. V těch interiérech samozřejmě vaříme, pereme, věšíme to prádlo, dýcháme, je tam obecně spoustu vlhkosti, takže důležité je v tomto ohledu umět správně a intenzivně větrat. Rehau má v nabídce systém Air Comfort, jedná se o systém těsnění, který při určitém rozdílu tlaku vzduchu na fasádě se otevře to těsnění a pouští čerstvý vzduch do interiéru, tím pádem nám větrá i při zavřeném stavu okna. Marku, jaké jsou trendy ve vývoji okenních profilů? Rehau bylo vždy s vývojem oken napřed. I díky našemu vývojovému oddělení máme až 100 patentů ročně. Jedním určitě z trendů je systém, který vyvíjíme, systém Smart Glass. Je to vlastně sklo, které je schopné se zprůhlednit nebo neprůhlednit, ať už v celé ploše nebo po jednotlivých segmentech. Dále je to systém Smart Guard, kdy se jedná o integrovaný senzor v rámu, který upozorňuje na narušení toho okna nebo na nějaký pohyb před tím oknem, dává akustický signál, a nebo což je teďka aktuální novinka, je to systém Window ID. Jedná se o takový životopis okna,
kdy je nalepený QR štítek na tom samotném okně, integrovaný vevnitř, není vidět, je tam v tom křídle, není vidět v otevřeném stavu toho okna a vy na základě toho QR štítku dostanete veškeré informace v elektronické podobě o tom okně, veškeré certifikáty, co to je za profilový systém, jaké je tam sklo, což je velká výhoda při následné potřebě servisu, že si můžete dohledat i servisní partnery nebo vlastně vůbec výrobce, kdo to okno vyrobil, a nebo když koupíte nebo mění se majitel toho domu nebo toho bytu, tak vlastně ty informace má vždy po ruce. Neméně důležitá je i udržitelnost, kdy Rehau má vlastní recyklační proces. My máme profily okenní, které se označují EcoPulse. Je to profil, kde podle konstrukce a typu toho profilu máme podíl recyklátu v tom profilu 35 až 75%. Ten uzavřený koloběh materiálu je pro nás velice důležitý a i ten zákazník má vlastně jistotu, že profil s tímto označením má pro něho a pro budoucí generace pozitivní ekologickou stopu. Děkuji moc. A teď na závěr poslední otázka nebo shrnutí. Čím se vlastně při výběru okna řídit? Tak určitě je to materiál, který chceme si zvolit, potom součinitel prostupu tepla celým oknem, dále je to, jestli chceme nějaké další vlastnosti, jako je hlukový útlum nebo nějakou bezpečnostní třídu. Potom také neméně důležitá je reference toho samotného výrobce, reference na tu realizační firmu. Rehau má vlastně udělat certifikaci ARP, což je autorizovaný partner Rehau. To jsou firmy, které my jsme schopni doporučit a u kterých děláme pravidelné výrobní a montážní audity. Tím pádem jsme schopni zajistit určitou kvalitu toho výrobce a tu referenci na toho výrobce a potom v neposlední řadě je to také cena. Takže Marku, děkujeme moc za rozhovor a my se těšíme na pokračování našeho podcastu, kde určitě najdeme plno témat, které budeme moci ještě společně probrat. Děkujeme. Já děkuji za pozvání. Taky děkuji.